Benzina představuje tank kartu Easy, kartu plnou výhod pro každého řidiče. Získejte ji na čerpacích stanicích Benzina nebo online a my ji doručíme až k vám. Díky ní ušetříte až 1 korunu na každém litru vždy, když budete tankovat u jedné z našich čerpacích stanic. Věnujte tank kartu Easy svým blízkým jako dárek. Více informací na tank-karta.cz nebo na čerpacích stanicích Benzina.